popravčího. Dobrý den. Dobrý den. Teď si můžeš povykládat. Říkal, že se nám dobrý těší, den. Že ho zvládáš. Já vás zdravím. Dobrý den. Vy jste? Pomocná síla v kuchyni. Já jsem poradí. Veronika. Dobrý den. Zdravím. Ty seš? Honza. Honza. Němec. Kuchař náš. Honzo, ty tady vaříš, jo? Ano. Jo, necelý týden. Zajímá tě, co si myslím o tom, co jsi mi předložil, pane kolego? No určitě žádná sláva. Cože? No určitě žádná sláva. No já nevím, tak co jsi mi... Jak určitě žádná sláva? Takže ty jsi mi tam poslal jídlo, o kterým víš, že nestojí za nic, jo? No jako... Já tě poslouchám, to mě nějak mi to vysvětli. No asi nemyslím, že by to bylo něco extra, že jo? Ty jako... si nemyslíš, že by to bylo něco extra? Že by to mohlo být jako ty no hamburgery. Extra to je v každém případě, ale bohužel je to extra hnusný jako. Hele, ty máš nějaký kucharskou jako vzdělání, nějaký školu nebo něco takovýho? No jo. Jo. Mám. Ty bys to je? Tak jako já jsem tady ty hamburgery vyzkoušel, no ne. Odpověz mi na to, na co se tě ptám. Ne. Ty bys to jedl? Ne. A já to mám jíst, to ti není blbý. Oni není blbý to vzít, dát to na talíř a poslat mi to tam, kde mi řekl jídlo, který by ty si sám nejet. Má to nějakou logiku tohleto, co mi říkáš? Já vám něco řeknu. Tohle a ty mě poslouchej, když se s tebou bavím a nejebej se furt s tou objednávkou. Dovedeš si představit, co se stane těm lidem, který tohle snědí? Který by byli tak pitomí, že by to snědli? No, to si sám mluvil. Ještě jednou? Ještě sáhnu, ale... To to ti připadá smíchu. Tak mi se na to ptáte, tak odpovídám. Jako já každý hamburger nerozkrajuju. Co je tady k smíchu? Jako takže, já... takže co jo? Takže já venku teda zařídím, že chcete hamburger, z kterého se poblijete, nebo jenom poserete, nebo jak to má být? Kriste Ježiši. Vole. Dobrý den. Vy jste? A vy jste v téhle restauraci co? Provozní. Majitele to nějakýho má? Jsou vedle. Pane Klajbo, já vám něco chci říct, jo. Já jsem tady zažil teďka velice nepříjemnou jako já věc. Já jsem slyšel. Řekněte mi, jak je to možný, až takováhle věc může stát? Kuchař. Pod vaším velením teda. Nemáme pořádného kuchaře, tenhle ten kuchař tady byl vlastně teďka o víkendu, se zapracovával a poprvé teďka jede sám a je evidentní prostě, že ten člověk na to nemá. Je vyučený? No je, donesl mi papír, že má maturitu. Jste k němu přišli jako? Jo, tak ty dva. Přihlásil se na vlastně poptávku přes úřad práce. A co tam bylo napsané všechno? Vyučen s maturitou. Vyučený s maturitou. Uh-huh. Vyučený s maturitou jako v oboru kuchař. Ano. Z turismu. A z turismu ještě k tomu. Ne, jenom z turismu. Ty máš maturitu z turismu a jsi vyučený kuchař. Ne, ale rád bych dělal v kuchyni. Super. No. Viděl jste, co mi poslal na talíř? Viděl jste to? Neviděl jsem to. Neviděl? Tak já vám to ukážu. Tady. Budu trochu trénovat, kdyby mě náhodou neposlali důchod. Mám to tam z toho vyndám. Musím vyhrnout rukáv, ty vole. Takováhle směs tohohle toho. Jo, strašný. Dejte to zpátky. Ty se na to podívejte. To je strašný. Přece není normální, ne? Přece ne... To
je přece tisíckrát lepší, když ta hospoda bude zavřená. No, takhle jo. To je absurdní. To je absurdní. To je úplně absurdní situace. Už tady stojíme asi čtvrt hodiny v té kuchyni. Všechno to mletý maso furt stojí tamhle venku. Jo. Nikdo si vůbec neuvědomuje, že mletý maso má životnost zhruba asi 2 hodiny. Jako. A tady okolo toho chodí všichni. Nikoho nenapadne, že to má chladit. Teď to je ta nejnebezpečnější věc, ne? Přece. Bylo vytažený už, no. Co jsi říkal? Že je vytažený už od rána to maso, jak jsem došel do práce v 8. Nemáte odpověď, jako. Ty, jak jsem tady byla... To je pohor na nástěnku, ty. Co je to vytažený odkud? Jsi z mražáku, když se to tady všechno zamražuje. Takže vy to ještě zamrazíte, aby jo, to bylo fajnový, jako teda. V pátek to dovezli z toho, tak... Z toho, co s tím děláš, ve mně klíčí podezření, že si to chystáš prodávat, tu věc, ty vole. Honzo, vykašli se na to, tohle to se vyhodí. To je absurdní situace. To je nepochopitelné. Brr.